Ahoj lidi, máme úterý, cca 8 hodin, což neznamená nic jiného, než že máme stream. Hele, dneska to bude úplně napřed, protože ukážu vám nový gadget, který používám, jo. Vypadá zhruba nějak takhle, jo, jako chápeme se, jo. Není to úplně Zeman style, jo, ale je to takový dost podobný. Protože mě chytli záda, což znamená, že občas budu jako tak jako do toho vysílání jako úpět. Jsou oblepené voltarenovéma náplastma a tak dále a tak dále. Uvažoval jsem to, že to zruším dneska, ale jako prostě fakt ty bláho, bolí mě to jako prase. Nicméně je úterý, je zhruba 20 hodin a já vás tady zdravím, pohodlně se usaďte. Protože prostě stream. Podívám se hned, kdo pak tady je. Je tady Presy. Presy, vítám tě tady. Dnes to bude takové jako komorní, protože budeme vzpomínat. Budeme vzpomínat na skvělou bojovnici Presy, toho jména už druhou. No a opět jsme ji ztratili, no. Zdravím Ikarisu, zdravím Inkognita, Milko Maxe, Emeta, Stodinku, mýho milovanýho moderátora Aleše Sofina. Hele, zdravím vás lidi všechny, co jste dorazili. Jo, fakt. Jo, přepořád, jako, jakmile se pohnu, jo, tak mi prostě v tom kříži, jo, to tak krásně střílí. Oni to vysvětlovali, ti doktoři, že to je úplně jednoduchý, jo, že to prostě vždycky jako... To se tak jako sevře a teďka jako to se dotkne, to zabolí a zase to sevře, jo? Takže se mě to pořád tak jako to a prostě jako je to úplně v prdeli. Zítra ráno si pojedu pro silnější drogy, rovnou jako aplikovat přímo do zadku, takže hrozně moc se na to těším. I Marka vyčítala zdravím, čau, kukuk Marku. No samozřejmě, ale ještě, že jdu zítra do práce, ty vole, to je snad jasný, jako mě jenom bolí záda, ty vole, jako mě nechybí noha. Nebo, jo, chápeme se, Aleši. To nebylo vtipný. Ale vlastně, i když by mě chyběla noha, když si vezmu, tak Martin taky chodí do práce. Takže, jo, a tak jako, ale já nepůjdu, já pojedu autem, že jo. Takže úplně v klidu, hele, úplně v klidu. Není na to dělat blbý vtipy, Stigure. A, dobrá práce. Hele, takže jdeme rovnou do toho. Ježíši Maria, zlá hra, Presy ve 49. týdnu, Vojtěch v 52. s Andrejem, koho zajímají, 54. týden Lucík, 68. týden Bária, 68. týden Ezakiel a teď 76. týden, druhá Presy. Všimněte si toho chapadla, co míří z toho jejího hrobu. Inkognito, já jsem se zhýbl do kufru a prostě mě to ustřelilo. To je hned. Hele, mimochodem, protože máme ještě resty, jo. Mimochodem, my máme resty. Báry už máme, ale pořád ještě nemáme Psoura a Ezakiela. Jo? Jenom tak jako při někteří čekají, až přijede někdo v dostavníku, takže tak. No ale prostě... Hele, bylo to krutý. Posledně to bylo krutý. No, Presi, samozřejmě, že záznam tvé smrti. Ty chceš záznam tvé smrti? Hele, OK, můžeme si zaspomínat na presy a jak to mám teďka udělat? Třeba když to hodím sem, tak tady to nebude vidět. Hele, OK. Když tak to prostě zapneme znova.
Tyhle, teďka lidi dělám věci, které bych vůbec neměl dělat. Jo? Jako, jako je ideální, když streamujete, tak třeba přepínat účty. Jo? To prostě fakt je... to fakt je dobrý nápad, ale prostě presi chce vidět záznam. Tak se podíváme na záznam. Tak se podíváme na záznam. Chviličku mi dejte, já to nachystám, jo. Proč mi to nejde? Proč mi to nejde? To by asi tak šlo. Byl to těžký boj. No, tak presi. To bylo nehezké slůvko, co jsem tam řekl, no, ale jako aspoň vidíte ty emoce, které ve mně byly v tu chvíli, jo, to bylo prostě hrozný. Takže tak nějak, no. Takže tak nějak. Prostě byl to těžký boj, no. Byl to těžký boj a takové byly poslední chvíle presy. Ale jako pomsta je to, co je důležitý. Jo. A my jsme chapadlo jsme zabili nakonec, jo. A ale presi zase na druhou stranu už máš kruháč ve Valmezu, jo? To by se taky mělo cenit. Aleši, tam jako žádný nějaký ceremonie velký nejsou, jo? Tam jako na začátek se klepe kameň a nakonec se stříhá páska, jo? To zase jako není nějaký, jako že by to bylo nějak jako... Jo, a to jsme tam fakt jako střihli tu pásku a pak jsme si šli dát kafe na báci a chvíli jsme pokecali a hotovo, jako. Ty jako presi, jako nebylo to jednoduchý, jo. Fakt nebylo to jednoduchý, ten kruháč, jo. Bylo to za provozu, jo. Takže lidi, nicméně věnujme se důležitým věcem, protože jestli chceme presi pomstit, tak musíme bojovat. Takže
Takže, hele, kam půjdem, lidi? Máme tady pořád kotu. Tajesko, čau, čau. Hele, lidi, kam půjdem? No, beruška je nachlazená, no. Hele, co kdyby takhle... Takhle, jo, že bychom trošičku, vezmeme Lenku, OK, a to je, my máme samý, no, my máme, na ty trojce máme samý ty, Dark Orbit, ty vole, to jsem hrál, ty vole, když jsem byl malej, ty vole, Dark Orbit. Takže ne, takhle bychom to mohli hodit. Takhle. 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 Sakra, jak to mám tát? Aha. Takhle to uděláme. Aha. Takhle. Ne, jako tím chci říct, že už jsem to hrál hrozně dávno, jako jo. Že bychom to takhle poskládali. Ale poskládáme tady tohle a zajdeme si jenom tak, čo to bolí, kurva. Lenko, čau, čau. Ty, já už si to nepamatuju, takže mě to asi nebavilo. Ale vím, že jsem to hrál. Ale takže já bych to viděl na takovou lehkou výpravu, jenom tak za trochu zkušeností. Nebudeme si nic brát, low cost, jo. Kašle na to, jdem. Hoté, no, jako jasně. Hoté, já to jako nebudu komentovat, jako fotr občas jako tak zablbne. A toto je jeden z těch momentů. No, tak toto není zrovna jako... Richarde, já tě zdravím, čau. Jsme asi mohli nějak takhle třeba. Wow. Success okay. So clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Tady nic není, no tak to OK. Jako já se přiznávám, že tady tohle nechávám na fotrovi, ať si to pořeší. Jo, protože... Co, to už chcete jíst, jo. Protože řekl bych, že pro něho je dost nepraktický být tak jako zahalený, jo, že to je asi jeho hlavní problém, jo.
must be carried home. OK, nic se nestalo, to je dobře. Ježiš, co tady máme dělat? 90% místnosti, tak napřed jdeme nahoru. Ale. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Ty vole. No, jako, protože víš co, pro toho fotra je to prostě naprd, jo. On když natáčí venku nebo co, tak jako je to takový pro něho blbý, no. Kajviku, i já tě zdravím, pohodně se usaď a odpočiň u toho, když budou ostatní umírat v Darkest Dungeonu. Jo, teďka máme jenom takovou lehkou výpravu, prostě jenom jako potřebujeme naše trojkové zkušenosti, trošku mapa. OK. OK, souboj, jo, jeden souboj, dobrý, tak jo. Ty vole, zase další pavouci, ty vole. Ty vole, my teda rulujeme. Jo, to jsem udělal do chudy, ale to nevadí. Ty vole, ani blbýho pavouka nezabije. Ty jako ta esko, já jako zůstávám doma právě proto, abych jako... Ty vole. Právě proto, abych jako neměl jako žádnou práci, abych mohl být v klidu doma, jako. Jo, to je právě ta poezie, že zůstáváš doma, jo. Ty já, na co jsem Jakube neodpověděl? Hele, Jakube, napíš znova, fakt jsem si toho nevšiml. Hele, doma budu, člověče, já nevím, aspoň jak, jako, chtěl bych aspoň tak 3 měsíce. Krása. Klidně si vystřel. Mě nějak jako nesere. Decimated. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. No, to je hrozně dobrá otázka, co pokládáš, ale to já bych asi tu odpověď bych nechal na něm. Jo, chápeme se. Aha, zbrojíme pas. Jakube, já jsem dneska hledal něco v kufru v autě, sehnul jsem se a prostě ustřelili mě záda, jo, jako fakt, jako, jo, a to je celý, jako, jo, to je prostě celý příběh. Takže tak, jako. A bolí mě to jako prase, jako, fakt. Mám tam náplas, už jsem měl nějaký drogy, takže je to... A doufám, že mě to do rána nějak přestane, protože zítra mám v celku nabitý den po pracovní stránce, takže... Takže tak.
Ty vole, Aleši, Aleši, co? Moment, ty vole. Sedíme tu spolu se starým fotrem a starý fotr kýval na moju nabídku, která se nedala odmítnout. Tady mám nachystaných 70 tisíc českých korun. A za těchto 70 tisíc českých korun se starý... Co jste si mysleli, že se nechá starý fotr uplatit? Čeče, tak abych ti pravdu... Hele, to ti řeknu úplně přesně. Jmenuje se to Novalgin. Jo, něco jak Novák, jo, akorát teda ne úplně Novák. No, já musím říct, jako, přesně, Novák bere Novalgin. Já musím říct, Petře, že máš pravdu, by the way, zdravím tě, a silně uvažuju, že bych šel do nějakého SUVčka, jo. Jakože další bude SUVčko. Ty vole, do Uherského Hradiště teda moc nejezdím, ty vole, to abych ti řekl pravdu, ani moc nevím, kde je. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Tyjo, to je nějaká lehká ta výprava úplně, jako po tom, co umřela ta Presy, tak je to úplně takový... Je to jižní od Ostravy, no, no to fakt neznám. Jo, to je někde, jak jsou ty pasohlávky, ne? Remind yourself that over nějaká jižní Morava, no, co? Bože. The light, the promise of safety. Jo, to je na Valašsku. No, tak. To je Valašské Slovácko vlastně. Nebo tak nějak, ne? Uherský Hradiště. Hele, když na to šáhnu, tak se pořežu. Ty vole, my nemáme klíče. Tak nic. No. Tak to byla takzvaná procházka Dungeonem. The great ruins belong to us. And we will find whatever secrets they hold. Okay. Jo, Petr Vejner už je 4, to je pěkný. Kupodivu Martin Voček, dobrý. Martin Voček se nakazil něčím, no jako nechápu, ale budiš. All the decadent horrors I have seen pale in comparison to that final crowning thing. I could not look, nor could I look away. No, ty vole, Stodink? Co to bylo? Hele, co to je, ty vole? Vidíte lidi, třeba Emeta? Ty vole, co se tady děje? Zetko? Hele, my musíme asi to... My musíme se vypravit do těch... Já to nechci. My se musíme vypravit do... My se musíme vypravit do toho, ty vole. OK, hra nám teda jasně naznačuje, že bychom měli jít do... Ty vole, co to je?
Že bychom měli jít zase do toho toho. No já si myslím, že to je z toho nádvoří ten bordel. Au. No. Lucík? Trošku mě sice děsí, že Lucík je čtyřka, ale nedá se nic dělat. Lucík. Takže co bude naše zestava? Lucík, Stigur. Určitě Stodinka. Určitě Stodinka. Emmet. Lidi, potřebuji poradit, sestavit výpravu na... Teďka přemýšlím, jestli mám brát Stigura. Nebo jestli třeba mám brát Grgura. Takhle. Já chci jít na nádvoří. Na nádvoří. Protože já mám pocit, že máme problém, že máme vysoký zamoření těma upírama už. Jo, když se podíváš, tak dělá to tady nějaký bordel. A mám z toho trošku strach, takže... Myslím, že ten bordel je z nejtemnější kopky. Tyva, je to prostě... Hele, je to všechno špatně, jako. Je to všechno špatně. No ale já stejně bych chtěl vylečit toho Lucíka, jako jo, takže musíme, ale prostě musíme tak, jak tak, jako. Musíme tak, jak tak jít, já nevím kam. Já teďka vůbec nevím, jestli tady ta... Ale Lucík zvládne nádvoří. Ježišmarja. A nebo že bychom...
Počkat. Hele, víš co, půjdeme zabít tady potopenou posádku. Půjdeme zabít potopenou posádku, ať trošku skillneme Lucíka. Ať naskillujeme Lucíka. Počkat, takže uděláme to ještě jinak. Zkusíme naskillovat Lucíka, vezmeme nějakou krev. Takže to znamená... Zradíme si to takhle. Takže vezmeme čtyřky. Takže Petr Weiner. Jo, takhle, že jo. Jo, zahraje, jo, to je přesně ono. Počkej, ale... Jsem chtěl vzít. No vezmem šmoulu v každém případě. Kde je Monča? A vezmeme asi Monču. Zkusíme vzít Monču. Takhle to uděláme. Vezmeme Monču. Takhle to uděláme. Jo a půjdeme tady do zátoky. Jiří zatím ne. Vůbec není hezký, jak to přivoláváš, jo? Tak, toto je v pohodě. Toto je v pohodě. Toto je v pohodě. Toto je v pohodě. Co se týče tohodle? V pohodě. Tak. Jo, dostavník si musíme. Ty vole, v dostavníku nikoho nemáme. Tak to je pěkný teda. Dostavníků vůbec nikoho nemáme. Ty vole. Jako já nechci brát tu jedničku, ty vole, to je málo, jednička je málo. Každý hrdina do kopky může jenom jedenkrát? Jo, tak proto tady jsou ty... Proto jsou tady ty pochodně. Aha, OK, jo, tak asi, to asi moc, jo, takže máme tady jedno táboření. Tak, co vezmeme? Vezmeme ještě jedny obvazy a vezmeme dva klíče a jdeme na to. Jo, pro Lucíka krev. Dvě krve, dobře. I employed a crew of particularly unsavory mariners who for a time sailed the four corners at my behest. No, to s... many valuable artifacts, relics and relics. Jo, to má logiku inkognito. Predictably they increased their tariffs to counter my intense stipulations of secrecy. Such resources had long been exhausted, of course. And so I prepared an alternative payment. Jakube, čau, dobrou. The poor devils, chained and drowning for eternity. To začalo hezky. Hele, tak šmulo, šáhni si. Uklidňuje mysl, wow. Hezký. Oh,
tak hezký. Aha. Destroyed. Ty vole, to bolelo. Udělám takhle. OK. To já už mám pěkně rozházené teda. Se nezdá teda. Tak, zkusme to takhle, ne takhle. Continue the onslaught. Destroy them. Hele, já si myslím, inkognito, že jako dělat si nějaký sestavy, ty vole, ta esko, středověkou strategii, bláho, my jsme tady půl roku hráli Crusader Kings, ty vole. Tak, kdybych byl posádka, kde bych byl? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, já bych byl asi, kdybych byl posádka, bych byl tam vlevo dole, že jo. A máme tady, no. To je úplně špatně. Oni někoho nakazují o karminovým prokletím. As the enemy crumbles. To je jako moc to nějak nedávám, jako mám takové pocit trošičku. Knightzed Merchant, tyhle, to už je teda dávno mimochodem. Tyhle, to snad možný tohle.
Ty ako nemôžu teda říct, že by se mne nejak vedlo. Co to jako je? Press this advantage. Give them no quarter. Formation is broken. Maintain the offensive. Tady normálně sfraguje blbej komár. No. As victories mount, so too will resistance. No, tak to bylo dobrý teďka. Tak to bylo jako kurva dobrý. No. No. Learn a thing you think you know. Tož to jsme jako kvalitně dostali na prdel. Ty vole, přišli jsme u Monču. Burials are merely ephemeral affairs. No. Což to bylo něco teda. No, přátelé, rest in peace, Monča. Ty vole. Čau Tomáši, no je to trošku, je to teda...
No, což toto je teda masakr. Toto je teda masakr. Dvě postavy mají karmínový prokletí. Pěkně. Tak tomu říkám jako dobrý. No. Tak to je super. To je super. No nic, tak rovnou je teda narveme do toho. Ty vole, to bylo teda masakr. No. Ta hra je fakt jako, miluju tu hru, jako, fakt miluju tu hru. Hele, lidi. No nedá se nic dělat, musíme prostě začít stavět, musíme začít doplňovat ty ztráty, no. Musíme začít doplňovat ty ztráty. Nedá se nic dělat. Takže tady máme Monču. Monča OK, toho jména druhá. Zvýší se počet hrdinů, který mě přijdou. No a teďka... No tady máme teda presy. Toho jména třetí. Ty bláho. No a teďka teda uvažuju, když už jako tak nabíráme. Hele, já si to seřadím podle... Takže... Máme dva malomocný, máme dva křižáky, jednu darebačku. Martin Boček je malomocný. Jo, to je takovej front, to je do předku. Máme dvě zrůdy. Máme jednoho veterána. Já jako silně uvažuju, že bych najmul... Počkat. Já teďka přemýšlím, jestli Grgur půjde... OK, dobře, tak třeba tohle. Grgur půjde... Ne, takže Grgur...
takhle. Jo, takže Grgur nechce jít s tím. Jo, takže moment. Ty vole, to je teda masakr. To je teda masakr. Takže vezmeme ještě jednoho toho. Hele, a protože Pierce hrozně žebral, tak to bude 007. No. To je masakr, ty vole. Tak po každé návštěvě kopky je prý hra těžší. Mhm. Jiří, ty se ptáš, kdo už všechno zemřel? Presy? Lucík? Bária? Ezak? Presy druhá a Monča? Hele, takže jdeme na krátkou výpravu. Takže si vezmeme tady toho novýho 007. Vezmeme presy. Tohle. Ochromení granát. Sněď. Aha. Přemýšlím, co. Asi takhle. Tak a... Počkej, jako jsem ještě chtěl... Jo, ještě Monču, že bychom takhle vzali, jo. Takhle Monču, takhle. Tak a ještě teďka někoho, ještě vezmem někoho dozadu. Jo, presy může být až zadu. Takže vezmem Jakuba. Nemáme žádného healera sebou, jo, jenom tak jako... Dáme mu tohle, Monča dostane co? Dovednosti, jo, tak. Presy dostane určitě tady tu super nabíračku, to ji bude zlepšovat sněď. A tohle, tak.
Tak, tady ten má nějakou brašničku. Toto je ideální pro Lucíka. No. Není se čeho bát, přesně. Přesně, přesně jak píše Žanako. Tak, vezmeme ještě jednu lopatu, vezmeme nějaký jídlo. Vezmeme pár pochodní. Žanako, ty jsi neumřela, no? Jako je to s podivem. Vezmeme jeden klíček, vezmeme jeden protijed. OK, vezmeme dva obvazy, jo, ale fakt teda hrozně nerad, jo. A jestli na nás teďka naskáčou ti zastí. The smell of rotting fish is almost unbearable. Tak jdeme tady nahoru třeba. No podívejme, truhlička. A tam nic není, no, OK. Prostě máme úplně brutální sestavu. The light, the promise of safety. No, tady taky nic nebude. No, to je úplně paráda, tyhle. Tak úplně v klídku, tyhle. Pohoda. Jo, sice jsem z toho trošku ve stresu, nechápu proč. Dostanou hlad, podle mě, jo, protože už... Monča umřela, ale to bylo teda... To bylo nečekaný. Ne, tak to vezmeme třeba tady, má. No, podívejme. A blazing star is born. To zase nic není. Jdeme dál, no. A nebylo to stáří. Tak, hele. A Monča si může šáhnout. Dobře, tak nic. Lepší než past. Monča na to má teda jako v celku dobrý pohled. Tyhle, tady zase nic není. Tady je past. Uf. A proč byste, proč by měli být překvapení, vole? Proč by měli být překvapení, že jo? Jako k čemu překvapení? Tak.
Výborně. To bylo perfektní, Jakube. To bylo naprosto perfektní. Au. Tak nic. Presi, dnes už nikdo nezemře. No, když myslíš. Tak, zkusíme na sebe stahovat ty údery. Uvidíme, jestli se to povede, jo. Paráda. Pěkně. Tak. Omráčíme tady toho blbca vzadu, možná. Tak ne. Ale v každém případě... Takhle. Tak, teďka zkusíme tady ty šicečky. Se budeš muset víc snažit. Confidence surges as the enemy crumbles. To už nebylo tak pěkně. Decimated. Tak a teď bychom to mohli jako... Tak, finishnout. Na to se používá svěcená voda, že? OK. Tak to se nepovedlo. A do prdele. A do prdele. Ty vole, ani toho komára nezabiju. Co jsi to říkala, Presi, že dneska už nikdo neumře? Oni mají 150 na... Slowly, gently. This is how a life is taken. Their formation is broken. Maintain the offensive. Continue the onslaught. Destroy them all. Nás... Jo, tyhle, povedlo se to. Press this advantage. Uf. Give them no quarter. A máme pozvánku, OK. Hele, víte co? Trošku se najíme, jako jo, přece jenom nemáme healera. Tak, jdeme se. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Ty, oni byli asi trošku vyšší level, víš? Tak, zkusíme se opět zbavit tady toho, co dává ten... Výborně, výborně. Tak, zkusíme ho omráčit.
eradicated. Ten Jakub jede. The slow death, unforeseen, unforgiving. Lemon, čo najes se, prosím tě, radši. Radši se najes, protože víš jak. Tak, tady máme další souboj. I'm fine, but this game is not fine to me, tyhle. Tak. Ty vole, Jakube, dvakrát se ti to povedlo, zkus to po třetí. No. No, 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 no. No, to by mohlo fungovat, ne? Výborně. Hele, Mončo. I'm not sure. Tak. Takhle. Okay. Tak. Ups. Ty vole. Kurva, co to zase bylo? Tebe, Bario, teďka musíš prostě zabít, ty vole. Another life wasted in the pursuit of glory and gold. No? Jak tohle budeme, Monče, vysvětlovat, to fakt nevím. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. No ty kráso. Ty vole. No. We will find all manner of great and terrible things in this watery. No. No, přátelé. In time, you will know the tragic extent of my failings. No, tož to bylo teda jako hodně dobrý. To bylo teda jako hodně dobrý.
No. No nic, nedá se nic dělat, jako. Nedá se nic dělat, musíme... Já mám zásadní problém. Jako zabít někoho dvakrát za 10 minut je nový rozměr. No, jako OK, uznávám, že to mě... Hele, já potřebuju poradit. Když zabiju toho Vikomta, tak vyléčijou se mě všechny postavy z toho Karmínovýho prokletí. Ty vole, což to je teda masakr, ty vole. No půjdeme na nádvoří, ale už musíme jít na nádvoří, protože všechny, ale i ti, co budou jako doma, ti, co nevezmu sebou, víš, o co mě jde, protože já nepůjdu s těma čtyřkama sem, jo, na toho šampiona, to jako to bych, to můžu zabít rovnou. Si meditovat. OK. Takže Stigur. Tomáš. Lukele. A Storinka. Ty vole. Jdeme na nádvoří. Jdeme na nádvoří. Revelry would last for weeks at a time. Great stone tables were set with such an abundance of rare delicacies that we would stuff ourselves until the exotic became mundane. When the lavish spread began to spoil, a ravenous gourmand gleefully proposed that we sample from the fetid pile of composting refuse. The notion was dismissed as decidedly unhealthy. But days later, he was found cackling madly atop a heap of rancid comestibles, licking his fingers. Ta hra je naprosto zvrácená, jako lidi, jo? Prostě jako úplně totálně divná hra. Ale to nám vůbec nevadí. Let him dine on sharpened steel tonight.
To zas bude, ty vole. Jak hezky jako nám nabíhá ten stres, to se mi hrozně líbí. Tak pavouky bychom se tam mohli dát, ne? Slovní hříčka. Pavouky bychom se tam mohli dát. Tak nic. Annihilated. Destroyed. This expedition at least promises. Máme proti jedno. Je to v pohodě, proti jedné máme, takže to je úplně v klidu. Jasně, ty vole, Karmínový prokletí hned na začátek, no jasně. To prostě, to musí být, ty vole. Tak, zkusím ji trošku rozkrvácet. Aspoň trošku. A zkusíme ji ochromit. Tak a zkusíme teda ochromit aj tady tohohle pitonca. Tak nic. Tak, Stigur na to půjde jako na klasiku, že? Impressive. Poškození. Když se trefí, tak by to mohlo být super, no ale... A jo. No a teďka musíme se zbavit tady tohodle. Což bychom mohli takhle, ne? Tak storinka se aspoň vyléčí. Tak, takhle, jo. Tak a teďka chcípne tady tato mufa. Jo. Přesně tak nějak jsem si to představoval. Tak. Jo, tady budou určitě, jo, tady budou potřeba nějaký klíče, takže... Takže půjdeme třeba tady dolů. Jo, jinak jako nám už přestává stačit inventář, ale tak to jsme zvyklí, že jo. Ty vole, my nemáme lopaty. Prdele. OK, tak tady je úplný hovno.
souboj, proč ne? Tak co tady bude? To by asi šlo. Tak, vylečíme z toho ruka. Hele, máme tady krev pro Stigura, no to je krásný, to je krásný. A už máme plný inventář, jo. Že by? Tak ne. Potřebujeme klíč. Okay. Na květináč je potřeba lopata. Paulusi! Sakra, to je rada k nezaplacení. No, akorát, že teda lopaty nemám. No. Jo, tak tady to jde dál. No tak dobře, tak jdeme. Ale buď v klidu, ty vole. Krev nepotřebuješ. OK. Tak. Okay, na květináč je potřeba lopata. Ahoj! Takže... Utekli jsme. No. Takže teďka tady tohle rozkrvácíme. A asi tady tuhle. No. Au, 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 au. To není úplně dobrý. To vůbec není dobrý, ale to je v pohodě, to je v pohodě. Tak. Nádhera. Jsme něco mohli sfouknout, že? Ne. Storinko nemáme, nemáme. Tyhle. Myslel jsem, že máme, ale nemáme. Tak. Lesku se vyle. Tak nic.
67. Press this advantage. Give them no quarter. Dobrý. Tady ten mi mohlo chcípnout, že jo, ten už chcípne. Tak. Tak zase. Ty jsi debil, ty vole. Jo, odmítej léčení, ty vole. To je strategie, která se ti do budoucna může hodně vyplatit. A victory nonetheless. Tak. Tyvo. Už to začíná. Už to začíná. Nazdar k skupino. Ty bude, vole, vyklidni se. OK, takže začínáme trošičku stresovat. No, myslím, že pomalu... Pomalu půjdem, jako bych tak řekl. No. Stres nám trošku, tak teďka aspoň no, děkuji. Tak. Ty vole, zas? Ne. Začíná být jako velice nebezpečné. Tyhle ne, Lukeleho ne. Perched at the very precipice of oblivion.
ty vole, studinko, potřebuji zachránit Lukeleho, jo, jako fakt, no 12, no. Taky to mohlo trošku krytnout. Lukele, vydrž. Vydrž. Mm. 7 až 14. Eradicated. OK. Tak. 9, 15, 7, 12. Asi tohle. Tady. A ty ho zabiju s ty gole. Výborně. Fuck it. Hele, Lukele, ty vole, ne se. Si kdo se taky může najíst. Uf. No. Se taky nést. Fuj. Tyhle, to jsme si moc nepolepšili teda. Jak co, aspoň ty první klíče. Tyhle, teď tady bude krokodýla, jako jsme mrtví. No jak to není úplně dobře, Petře, jo, jako nějaký, nějakou pozici tam měl získat, jo, já doufám teda, že aspoň místo předseda nebo něco. Jako nějakou pozici si myslím, že zaslouží, jo, protože udělal v té Praze jako velmi dobrý výsledek. Jako Černoška měla být předsedkyně a Klaus měl být místopředseda. Lidi mám jít dál. Jako přiznám se, že se mě moc nechce hazardovat s Lukelem. Jako ten toho moc nevydrží, tyhle. Jiří, já ho taky nemám moc rád jako mladýho Klauze, jo? Ale pořád si myslím, že jakože má svý místo v té ODS-ce, jo? Že prostě tím, že ta ODSka je demokratická strana a je to strana, ve které je x těch názorových proudů, tak si myslím, že i ten Klausův názorový proud by tam měl být nějak zachycený. Ty vole, Lukele je úplně v prdeli, ty vole. Tak to je smutný. Jestli ani na místo předsedu neuspěl, tak to je smutný. Já právě si myslím, že na místo předsedu... No právě už je plnej. Už je plnej, už mu nemůžu dát víc jídla.
Jako já totiž mám strach, že ten Klaus, mladý Klaus tý ODSky odejde, jo? A to si myslím, že by byla velká škoda. OK, jdeme dál. Jdeme dál. No, ty vole, tady nic není. To je super. No, bandáže jsou ničeho. Ty vole, tady se nám to... Lukale, nemáš hlad? Nechtěl bys si dát něco k jídlu? Pořád ne, jo. OK. Jo, tady potřebujeme ropatu, lopaty, ne? Aha, tak tady jsme v prdeli, tady je ta mlha. A na mlhu potřebujeme pochodeň. Výborně, pochodeň máme, tak to je úžasné. Tak pojďme. Jako mám normálně panickou hruzu, Luke, ale nechceš něco k jídlu? Nechceš, jo? Nemáš hlad, dobře. OK. Tvoje volba. Uf. Tyhle to jde dál, tyhle to jde pořád dál, lidi. Jako musím říct, že tady tato hra ve mně zbuzuje strach, jo? Ty vole, jako ty vole, pozor. Pozor, Stodinka se blíží taky jako do stresu. No, to mám... No. Jo, a ještě Lukel je na první pozici. No, to je výborný. Co mám dělat, vole? Co mám dělat? Zkusíme tady tohle ochromit. OK. Tak ty vole, Studinko, okamžitě vylež Lukelého, ty vole. To je základní úkol, ty vole. Tak, zkusíme tady toho rozkrvácet. Výborně. Ty vole, 12 kryty. No a... Teďka nevím, jestli mám jít dopředu, anebo snižovat stres, ty vole. No asi půjdu dopředu, zkusím se probojovat dopředu. Tak, ty vole, Lukele, vole. Lukele, zkus tady teďka tohodle, ty vole. No, tak to se nepovedlo. Jako je to pěkný, jdou nám i po Tomasovi. Tak. Tak. Plus 30, plus 40, vole. Zkusíme ho. Ty vole, 135, ty vole, toho neochromím ani kdybych se postral, ty vole. To je zbytečný. Ty vole, to bude hrozný, to bude hrozný. Takže koho? Ten má 22 životů, ten má 21. OK. Au, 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 au. Gnawing uncertainty. Okay. The birthplace of dread. Takže pořád se přesuneme dopředu, to je důležitý. Lukele, vole. Já vím. Stodinka. Iracionalita. Výborně, výborně. Reeling. Gasping. Pokorní budou bohové, ten svitek, ty vole. Dobrý, dobrý, hele, dobrý. Kolik máme ten stres? Ty vole, 60, no tak to bys mohl dát, ty vole. No tak nic, no nevadí, nevadí.
nevadí. Řekl bych, že toto je definitivně poslední souboj. Tak, rozkrvácíme tady tohodle. Storinko, úplně v pohodě buď, jo, a vyleč tady úkle. Tak. Zkusíme ho ochromit, to bychom mohli, ne? To je nádhera. A nepovedlo se to. Takže Lukele ho zkusí ochromit. A nebo... Šest až 12. Hele, zkusíme to ochromit. Ty vole. Výborně. Já si myslím, že tady už prostě jako nemá cenu snižovat ten stres, jo? Že to už je prostě v prdeli tady se stresem, jo? No, takže... Prosím. Tak, máme tady jenom toho kreténa. Máme tady jenom toho kreténa a toho bychom mohli nějak zmlátit, prostě. Má cenu ten... Asi ne, asi ho budeme prostě, budeme ho mlátit, dokud neumře. Jo, to už je v pohodě, to už je v pohodě. Tak, vyléčíme. Tady Tomáše. Tak. A snížíme si asi stres sami. Jo, to je tak jako... Tak. 500, 750. Jo, ale tady máš. Tady si dej krev, jo. Ale tak jako asi zkusíme tady tu poslední místnost, ne? Jo, tady že jo, to, ti už jsou stejně v prdeli, jo. A Lukele to zvládne. To bude dobrý. To půjde. Nevím, co s ním mám dělat. Wow, wow. Wow. Vezmeme srdíčko Alešovi. Vezmeme srdíčko Alešovi. Tak. No, nechcete se najíst? Jo, paráda, ty vole. Už zase žeru, je to dobrý.
OK. Ty vole. Se mi vůbec neví jako dobře tady tohle. Tak. No, zkusíme ho. Zkusíme jednoho ochránit. Slowly, gently. This is how a life is taken. Takhle. OK. Tyhle, studinko, buď v pohodě, ty vole. Ježišmarja, už se zase perou mezi sebou, ty vole. Kurva. Tak, zkusíme to vyřešit. Oh, ty vole, to jsou ty útoky záhodně ze spodu. Takže dokrvíme Stigura. Au. Well struck. Pěkně. Až prdel. No a Stigur by si opět mohl snížit stres, že? Au. Takže kolik on má? Sice bylo celku hovnu, ale budíš, no. Seize this momentum. Push on to the task's end. Jo, tak dojdeme sem. Tady zapálíme poslední kokon. Zahodíme klíček, vezeme si prachy. A OK. No nic, jako tady asi... Tady bych to viděl, že jdeme domů.
Tady bych to viděl, že jdeme domů. Protože ta situace opravdu není nejlepší. Windows and doors will be bolted. Tonight, something haunts the dark. Takže studinka. Studinka si zajde do bordelu. Studinka si zajde do bordelu. To má ráda, jo. Tomáš si zajde do hospody. Stigur si se zajde pomodlit. To má taky rád, že jo? Tak chápeme se. Jo, kdo tam ještě byl? A Lukele? Lukele si zajde do hospody. Tak. OK. OK. Ryze teoreticky, kdybychom chtěli jít do nejtemnější kopky, jako healer bychom mohli vzít Emmeta. Kdybychom jako healera vzali Emmeta. Počkej, ty vole, proč to je takhle, ty vole? Healer Emmet, incognito, Grgur, a Jakub? Tohle by mohlo být dobrá sestava, že? Studinko, protože tady ve městě ulevuje stresu pouze návštěvami nevěstince. Jako, co na to mám říct? Co na to mám, studinko, říct? Takže toto by mohla být tak jako sestava potom. To by byla další skupina na ty. No. Ale my máme pořád tady tu potopenou posádku, jako jo. To ještě musíme vyřešit. OK, tady máme teďka sestavu na potopenou posádku. To si myslím, že by tak mohlo jako plus minus fungovat. Ale jdem se podívat tady. Konečně přišel Ezekiel. A lawman and his faithful beast. A bond forged by battle and bloodshed. K
konečně přišel Ezekiel. Hurá, hurá, hurá. Dáme mu tady ty pišťalky. Takže ryze teoreticky řekneme se, jak jsou na tom. Okoslav je cajk, Zetko je cajk, Michal je cajk, Hanako je asi cajk. Okoslav, Zetko, Michal, Hanako, jo, dobrý. Ale tady bychom jí mohli dát ty kuličky, ne? Ať se aspoň vyhýbá. Jo. Prostě Hanako je postava, které... Jako vůbec nerozumím, jo? Jako Hanako prostě vůbec nevím, proč ta postava je. Jo, furt jsem neodhalil. Jo? Furt nevím, na co je Hanako. Ve vší úctě k Hanako. Nu. Ale no neumřela, no, to jako OK, to souhlas, absolutně, jo. Počkat, vykradeš hrobu. Jakub. Petr Weiner, jo. Máme tam ještě někoho? Ty vole, Monča, ty vole, Monču musíme. Ach, bože, bože. Takže jdeme se podívat na tu posádku. Ty vole, si nás tam zase jako vykostí. Tvá družina není plně vybavena doplňky. Co je jako doplněk? Jakože... jsem nepochopil.
OK. Takže vezmeme si ještě jedno tady toto, vezmeme si zo pár pochodní, takhle třeba, dva klíče, tři lopaty, krev nepotřebujeme, obvazy si vezmeme a vezmeme si toto. Nemáme žádného healera jako, nemáme žádného healera. I employed a crew of particularly unsavory mariners. Nemáme žádného healera, retrieving many valuable artifacts, relics and rare texts. Predictably, they increased their tariffs to counter my intense stipulations of secrecy. Such resources had long been exhausted, of course, and so I prepared an alternative payment. Alternativní odměna, no? To zní dobře, to jako. The poor devils, chained and drowned for eternity. Kdo bude odzbrojovat, ty vole? Tak o kostele, pojď. Pytel je prázdný. Ale kdybych byl posádka, tak jsem někde tady v té levé části toho dungeonu. OK. Budem si zabojovat. Aha. Zkusíme ochromení. Jo, povedlo se. To není špatný. No tak jak to blokujeme. A co udělá Hanakova? Jo, tak ten je mrtvej, 4 a 3 je 7, 16, tak Hanako by mohla, 5 až 9. Oho. Oho. Co to udělá na dálku? Jo. Au. Úplně. Stresovat Hanako, jo, ty vole. Tak. On its own. Oh, this is it. 4. 4, no, to by mohlo být, ne? A nebo že bychom dali ještě jedno to ochromení, jenom tak jako cvičně. Paráda. Tak, ten má 9. Jo, to krásně vyjde. A teď se budeme věnovat tady tomu pánovi před.
This is how a life is taken. Uh-huh. Tak. Tak a tady bychom to mohli ukončit, ne? Krása. Krása, krása, nádhera. Tak se mě to líbí. Tak se mě to líbí. No tohle se mě úplně nelíbí. Tak, porovnáme družinu. Jdeme dál, no. Stolička dobrá. In radiance may we find victory. Tak. No. Ale tak si zařvem. Diminished. Děkujeme. Ještě jednou nadotkujeme. No, tady jsme nadotkovali. 4, 14, no. 3. Ale. Hazel healuje. Dobře. To zní fér. To už není vtipný. Mrtvej, mrtvej. Tak, a tady ho zkusíme postaru zmlátit. Au. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Tak. No, takže tady vidíme sněď. The slow death, unforeseen. Tak se mi to líbí. Hele, Michale, zkus to. 4, 2, tak. Tak, to je povrchové zranění. Is broken. Maintain the offensive. Okay. Nechcem. Lagujeme? Ty, ale neměli bysme lagovat. No výborně. A my tady máme rovnou... My tady, přátelé, máme rovnou... A jste se v klidu? V pohodě? Takže jsem měl pravdu, posádka je tady. The light, the promise of safety. Tak. Takže tady ty dva ochromíme. Tady ty nadotkujeme. Aspoň jednoho, dobře. Pět až osm. Tři až šest. Takže takhle. Tady přihodíme tu
To je 4 a 4 je 8. Zkus to. Jo, krása. To potřebujeme pryč, protože ten dává škaredý bakany, škaredý věc. Tak. Pokračujeme v dotkování. Ono je už tak efektivně. Výborně. Takhle, tady to zkusíme trošku tak jako sfouknout. Ne moc. A nevadí. Hanako opět dostává. Hanako je na to prostě zvyklá. 5 až 9, ten má dotku za 3. Oh, pěkně, pěkně, pěkně. Jo, gardujte se, to mě nějak nevadí. Ty vole, kryt za 3, ty vole. Tak. 1 až 3. Žádná teda velká nádhera. Třeba tady to budu jak dlouho mlátit. Ten jako vydrží celku dost. Ten je mrtvej. 8 poškození, ten je mrtvej. Hele, takže Hanako vylejce. 5, ty vole, pěkných 5. OK. Hele, co tady na tu modlu? Proveno, poraď modlu. Je vidět, že jsi to už někdy hrál? Poraď modlu, Proveno. Nenech se prosit. Voda? Svěcená voda? Tak to je vyřešeno. A když na to šáhnu bez toho inkognito? Nebudem na to šáhnout, dobře. Pozor. Co vyhodíme? Vyhodíme pistu. A jdeme zpátky. Jako nesnáším chození zpátky, ale chápeme se. Protože my teďka zkusíme tu modlu, dáme si odpočinek a půjdeme, jo, máme modlu, počkat, kdo na to šáhne, Okoslav. Tak, přesně to jsem chtěl. To jsem nechtěl.
Do prdele. No, jakože máme bonus do táboření, to je úplně úžasný teda. Víte co? Seru na to. Jdeme na bossa. Jo, jsme prakticky cajk, tak jdeme na to. No. Even in death the captain shouts his orders. Tak. Obeys. Takže funguje na to sněh, trochu to krvácí a dá se to ochromit, hele. Tak to zkusíme ochromit. Krvácení se úplně nepodařilo. Prostě budeme to dotkovat jak blázni a uvidíme. Tak. Tak, vole. Ale jestli si myslíš, že když nás jako budeš mlátit za 4, jo, tak... Když... OK. Co to krvácení? Krvácení... Nemohlo by to začít krvácet. Ne, nezačne. Tak, co tady ten dělá? Já na něho asi seru. Deset až devatenáct. I když mohli bychom to zase ochromit, že? Mohli bychom to zase ochromit. Zkusíme to. Tak. Tak, hodíme to zase na to tu dotku. OK. Hanako na to přihodí dotku. Ty pičo, co to dělá? Se mi vůbec nelíbí. Jo, teď to má bonus. Ty, mně se to zdá zbytečný. Mně se zdá zbytečný toho Aleše. No, zkusme to ochromit. Jo. Tak jak to mám zrušit? Jo, 3 kola, dobrý. Ty vole, provena, dá se přikoupit rozšíření inventáře, ty vole, to si ze mě děláš prdel. Já si musím zabít tady toho pitomce, že?
Já musím asi zabít pitomce, aby pustil Okoslava. Mám takový pocit. No nic, jdeme na to. Začneme to brát vážně. Tak. Jo, ale my bychom mohli, jo, dáme mu to omráčení. Tak, panáčku, ty jsi mě nasrál, takže teď to začne být jako, jo. Tak, co uděláš? Neuděláš nic, ty šuldo. Jo, zastaví máš toho kokotka, jo? Tak. OK. Přesně. Tak. Fakt to nebude krvácet, vole, nebude to krvácet, prostě to nebude krvácet. Tvoje 8 až 15 se mně zdá, to je lepší. Toto je lepší. Jedenáct, 20. Jo. Tak, tetička Hanako pěkně. Opět trošku jedu. Posádko, ty se budeš muset víc snažit. What? Tak. Oh, yes. Far beyond the light's reach. No. Co na to říct? Co na to říct? Jak jsme na tom? No ještě máme mraky místa. Hele, takže jdeme.
Šulínci, ty vole. Šulínci. Nějaká posádka. Najeste se, děcka. V klidu se najeste. Hele, prondeme ještě kousek, dáme si táboráček, jo, pohoda, chill. Ty vole, to bylo easy, jo. Ty vole, to nebylo easy. My jsme měli jenom prostě vytuněnou... My jsme měli vytuněnou družinu, jako. Chápeš, jo. Jo, a vem si, jak dlouho. Jak dlouho jsem držel prostě z růdu jako na to, jo, na řetězu, vole. Ty už máte zase hlad. Mhm. Tak právě nemáme potravu na plný táboření, no, dobře, OK. Tak to nevadí. Hele, kde je napsaný, že budeme tábořit nikde? A do prdele. A do prdele, no nic, tak to, ty vole, jako jdeme na to hned, ty vole. The blood quickens. Inspiration and improvement. Hlavně ne karmínový prokletí, prosím. Hlavně ne karmínový prokletí. To je ale překvapení. To je ale překvapení. Eradicated. Ale tak toto si musíme vzít. No, takže léčivé byliny se hrozně přeceňují, jo. A myslím, že proti je taky nepotřebujeme. Fuf. OK. Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood. O, ty vole, ještě ke všemu tajná místnost, lidi. Ty vole, kam já to všechno dám, ty vole. Jsem moc, hele, tak toto taky nepotřebujeme, táboři nebudeme. A na nefritseru, ty vole. Ty vole. Confusion, nerves and panic. Ty vole, 61 to je hodně, ty vole. Tak pojďme. Opět, vezmeme to na jistotu prostě. Výborně.
2, 4, ty vole, snad zdechne tady ten výbor, jak jsem potřeboval. Tak. Tak zkusíme to rozkrvácet. Výborně. A teď asi to budeme mlátit opět klasika, dokud to neumře. Tak se ukaž, co budeš dělat. Ha, tak to mě moc neoslovilo. Tak, pojďme na to. Nic moc teda. Hele, víš co, radši tady zahraj Otoslavovi. To fakt má i silný útoky, hele ty, to je úplně v klidu. On je dezorientovaný, víš? Propichnutý tepný. Ha, ty vole, to. Tomu říkáš silný útok. Ha. Ty vole, no, jako trošku, jako respektuju. Hele, já ho respektuju. Tohle 5 až 9, 4 až 7. Jako dojeď ho, prostě ho dojeď. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Tak, co je zbytečný? Co máme zbytečný? Hele, zbytečný jsou bandáže. No já bych to viděl, že dáme tady ten poslední boj. The match is struck. Budeme vy... Ty vole, další, ty vole. Další! Au. Takhle. To je to propíchnutí tepny, co? Ten... To je fakt jako moc bych nechtěl, aby... Vstoupíme si dopředu. Au. Jenže nesmí propichovat někoho, kdo je odolný, že? A Zetko prostě odolný je. Budu mlátit půl hodiny, tyjo. Jak to, že ho nemůžu rozkrvácet? No, už to jede. Hele, tady by se mohli... Nech
nechat pomalu umřít tady toho, jo, tady, jo, takhle, tak nějak. Prostě Zetko je frajer, ty vole. Monster's size has no intrinsic merit unless inordinate. Ježišmarja, my nemáme svěcenou vodu stejně, takže to je jedno. Tak. If only treasure could staunch the flow of other worldly. Takže toto nepotřebujeme, toto nepotřebujeme a toto nepotřebujeme. No a to je všechno. Jo, takže máme dvě šestky nový. No. Pěkná výprava, pěkná výprava. I could feel an insistent gnawing in the back of my mind. It was a yearning, a thirst for discovery that could be neither numbed nor sated. Takže hele, storinku bychom mohli hodit vylečit i ty závratě. Ještě někdo nemocnej. Tak, Okoslav. Okoslav může kamkoliv, Lukele. Takže Lukele hodíme do hospody. Zetko. Zetkovi je to úplně jedno. Takže Hanako si půjde zameditovat. A nepůjde si zameditovat. On se mě nechce do toho investovat. Hanako to prostě vydrží, jo? To je úplně v klidu. Stigur to taky vydrží a Zetko půjde do hospody, tak. OK. Tak, podíváme se, Tak. Barbaric rage and unrelenting savagery. Rozhodně chceme tohle. A vezmeme si aj toho lovce lidí, ať máme dvakrát, že jo? Protože teďka máme dva ty. Máme jenom jednoho Grgura, dva ty, jednoho Ezaka, jednu Pres, jednoho Lucika. To bychom ještě potřebovali, já to jsem nechtěl. To bychom ještě potřebovali.
A Monču by sme taky potřebovali dost akutně. Nu. Příště se zase trošku prondeme. Ryze teoreticky můžeme. Aha, aha, Ezák. Ale v klidu, vole. Ezák, Presy. Tenhle a tenhle. Můžou klidně sem, na tu krátkou. Jo, to si myslím, že je úplně v pohodě. Akorát teda takhle, takhle. Aha. Takhle a takhle bych to viděl. Jo, Presy třetí je dobrá. Jo. Tady bych to viděl takhle. A tady to je v pohodě. OK. Jo, jo, jo. Dobře. Nu? Něco by se mu mohli dát, že? No, tady máš něco. Třeba. Nu. Ryze teoreticky aj do těch. Máme tady volný lidi, že bychom mohli jít aj na to nádvoří, i když tam bych rád chodil s těma, co už krvácí, jo. Teda, co mají to karmínový prokletí. Teda. 1, 2, 3, 4 už. Začíná to dobře. Příště musíme taky sem. No. Taky sem. OK, lidi. To bych řekl, že tak máme dneska asi všecko. Protože a poněvadž chápeme se záda, jo? Rozumíme si. Takže mi dovolte, abych se s váma tak jako pozvolna rozloučil. Což teda jako pořád se snažím zdokonalit tu finální obrazovku, jo. A nevím, jestli mě to jde nebo nende, ale prostě dělám, co můžu. A ty titulky už naběhly, což je úplně úžasný. Takže takže přemýšlím. Tyhle. Moment. A vzhledem k tomu, že pan Bull opět hraje jak se to jmenuje, Star Wars, tak jako to je tam, vás musím poslat.
Takže lidi, to je pro dnešek všechno. Zatím se mějte, v pátek stream, doufám, že mě prostě brutálně nechytnou ty záda, ale snad ne, takže prostě zatím se mějte a dobrou noc, čau. A pozdravte Ubula, jako jo, já se tam chvilku se na to taky budu ještě koukat, co tam vytváří v těch Star Warsech. Tak jo, zatím se mějte a čau.